Takže ahoj, vítám vás u nového videa z hry World of Tanks a dneska to bude už povídání o tancích, co se týče jejich výkonu ve hře. Dnešním tankem jsem si vybral můj nový tank HTNO6, neboli Heavy Tank Number 6, nebo jak můžete říct. Je to japonský Tiger. Jakmile jsem včera prostě hrál nějaký bitvy v týmovkách a tohle, tak jsem se s tím tankem velmi dobře seznámil a nebojím se říct, že s tím tankem si velmi dobře už rozumím. Ráno jsem zahrál tak dobrou bitvu, kde jsem dal proti osmičkám dokonce 1500 damage, takže jo. Co o tomhle tanku můžu říct? Tak si můžeme rozkliknout jeho standardní věci. Tohle video bude na víc části, hlavně bych chtěl teda udělat povídání, co se týče praktiky. Takže vlastně dáváte průměrný damage 165 až 275, ale asi budete dávat něco kolem 220. Kanon probije 145 ze základní a 174 s APCR-kama. Takže pokud potkáte OIčko, tak prostě naládovat hnedka APCR-ka prostě do věže ho nedáte, ani kdybyste se postavili na hlavu. Co dál ten tank má, tak má docela dobrý čas zaměření, si myslím, nějak jsem si toho nevšímal. Rough steel na 100 metrů není to nejlepší, ale není to až tak špatný na to, že to je sedmičkový Tiger, možná ta kopulka je taková jiná, trošku slabší kanon, to je spíš ten šestkový, už se podíváme do výzkumu, je to teda sice sedmičkový, ale pokud se podíváme na Tigra, který ho najdeme teda německým stromě na 7. týru, o němž taky budu točit, tak je to tento kanon. Tento kanon to je. Jo. Akorát ještě možná ten podvozek. No len to je spíš z War Thunder, můžete znát jako Tiger na 1, takže vlastně první varianta Tigru, vidíte i tu kopulku placatou. Kam bych ho já osobně střílel, kdybych neměl co dělat, ale tak ten tank má pancíř 180, 80 a věž 180-80. Jeho vynikajícími nebo vynikavými schopnostmi je ten tady HPčka 950 hitpointy, čímž na 6. týru exceluje. A ani ten pancíř není úplně špatný, ani ta pohyblivost, když s čím se budete potýkat, tak hrozně špatně otáčí věží, takže vás všechno ukroutí. Kteří moji spoluklanoví hráči říkají, že je lepší tu věž rovnou zaseknout a otáčet celým trupem. Nevím, nevím. Pravdu nemyslím, že by to možná byl chytrý nápad. No, už ukážu svoje dementní hodnocení, že? No ale tank jsem si koupil za 3750 goldů, což vás vyjde asi, pardon za to bouchnutí, asi na 400 korun. Tu jsem si koupil teda kamufláž na vždycky, mám tu maskovací síť, tak mám nabitý tak tyhle z ty munici. 16 goldů, ty goldy si fakt nabíjejte, je to důležitý. Jo, takže určitě základ, lékárnička, hasičák, oprava, když dostane zásah, může to být fakt jako nebezpečný. Co se týče těch APCR-ek, nemám je tam jen tak, ty fakt jako budete hodně používat, pokud budete proti osmičkám, protože 145 mm už na 6. týru celkem nestačí. No, co máte jako další výhody? Určitě další velkou výhodou je možnost se postavit do diamantu, ale i když pravda, že už jsem zjistil, že 7. týry vás probijou tady do střechy, jo, i osmičky. Že prostě takhle, když stojíte rovně, tak oni vás tady propářou, tady vás klidně propářou. Schovávejte si hlavně tady k trup.
Čím menší cíl jste, tím líp, jo. Takhle byste docela jako... Já říkám, že budete dingat, ale... No, nevím, no. Určitě si zaškrtněte zrychlený výcvik posádky. Tu posádku potřebujete hned. Já jsem si ji teda vyzkoumal za goldy, až teda na radistu. To si zatím nechávám. Udělal jsem chybu, že jsem si dal hasení. Teďka nemám šestý smysl, takže si budu muset kupovat novýho velitele tady. Že určitě posádka na max bez nabíječe je tady opravdu velký rozdíl. S nabíječem na základu nabíjíte přesněji 8,7 sekund, ale když ho máte, tak já nevím, myslím teďka 6,6, takže o 2 sekundy nabíjíte rychleji. Ne, to je DPM, jako by tu pomohlo být. 8,94 střel za minutu. Ničeho do nabíječe. Jo, je fakt dobrý, dá se to. Ještě tady mám sice toho radistu, což mě nějak zatím nedeprimuje, ale určitě si ho budu muset vyzkoumat. Váš dohled je teda 370 metrů, což není úplně nejvíc, ale jo, dá se to docela. Co za tyhle peníze dostanete, je docela zábavný, těžký tank, s kterým, když se trošku seznámíte, což úplně není snadný, tak s ním něco dokážete. Říkám, že všechno. V týmovkách vás asi nebudou moc rádi vidět tak jako tak s tímhle. Vím svoje, samozřejmě moji přátelé jako Vipera tohle, tak tím to nevadí. Dokonce náš důstojník z klanu zbraňový, tak ten mě fakt jako je dobrý, učí nás s těma tanky zacházet, s těmito tanky. Ale teď bych vám mohl přihodit vlastně jeho konkurenty a podívat se, co je jeho výhodou a jeho nevýhodou. Tak abychom to stihli. Tak palebná síla. Jo. Tady máte poškození granátů. Je na tom úplně stejně s VKčkem, protože mají stejné dělo, ale lépe je na tom M6 a hůře je na tom Churchill. S průbojností je na tom asi... Pardon, byl jsem vyrušen. Co se týče otáčení věže, tak v tom je úplně nejhorší. V tom Excel je asi Churchill nejvíc. Jo, takže když potrápíte tyhle ty tanky, tak určitě asi nebudete nejlepší. Co se týče HPček, tak jste na tom stejně s VKčkem. Churchill vás sice překoná, ale tak jste premiák, no. Co se týče té výdělečnosti, je to dobrý. V rychlosti máte zpátečku dobrou s Churchillem a samozřejmě i s VKčkem. Ale nejste nejpomalejší, předjedete Churchill M6, ale co se týče rozjezdu, tak vás i tak předjedou, jo, za váma za sebou bude jenom tok. Maskování. Nejsem vidět, je to fajn, je to fajn. Máte i docela slušný dohled oproti jiným tankům s VKčkem. Je to hodně podobný VKčku tank, no. Akorát trošku lepší. No, to bude pro dnešní video všechno. V dalším díle si ukážeme let's play a jak s tím tankem hrát, tak čau.